Hello, hello, kapitáni, dneska se spolu podíváme na další prémia, který mi chviličku už uniká k recenzi. Je to spíš i tím, že to je menší tier, je to šeskový německý prémiový T-61. Loď původně, myslím, postavená v Holandsku, ukořistěná Němci, používána Němci, proto máme Hove World Warships jako německý prémiák. Podíváme se jako vždycky na statistiky kapitána, doporučený nějaký build a nějakou zajímavou hru. Předem bych chtěl teda na začátek říct jednu věc, a nebo respektive poukázat na jednu věc, a to jak Wargaming nenávidí japonský torpedoborce. Potom, co si projedeme základní statistiky, se mrkeme na srovnání se Shinonome, což je šeskový japonský torpedový prémiák. Protože když jsem tuhle loď hrál, a tak jsem si vzpomněl na ty ostatní lodě, co jsou takhle na šestce, a přišla mi trošku zbytečně silná. A pak jsem si ji srovnal se Shinonome a vidíte, co z toho vyleze nakonec. Tak já se tam nechám kapitána tentokrát. Je to takovej trošku seskládaný kapitán, kvůli tomu, že jsem chtěl nějak použít prémiovýho německého kapitána Franze von Jutlanda, na kterýho jsem měl využití, a tady zrovna na ty menší týry se to celkem hodí. Myslím, že ho mám na tu T61 a na sedmičkovej, co to je, Z36 nebo Z37, prostě to druhý německý prémiový DDčku, kde se celkem ten kapitán celkem rozumně dá použít. Tak, začneme. HPčka má 14700, což je na šestce celkem solidní porce, protože teď začneme srovnávat se Shinonome. Shinonome sice 15 000, ale všimněte si, mám tam takového klasického japonského DDčkového kapitána. Myslím si, že to je takový ideál na japonský DDčko na všech týrech, tady to, co vidíte. Ale tady je jedna věc navíc, že jo, základy nebo expert na přežití, což nám přidá nějakou porci HPček. Galant pro srovnání má nějakých 12 000 v základu, takže T61 rozhodně se 14 700 v základu jedno z těch víc tankovacích DDček. 4 děla 128 mm, myslím, že to je takový klasický německý parametry na těch dělech, ale teď koukám, že to je možná malinko slabší. Schválně zkusíme si srovnat s prémiovou sedmičkou. A to je Z39, to je, pardon, tak teď, to má zrovna 150, takže s másem. A ne, tak ty děla jsou stejný, dokonce vidíte to. Tak jsem takový podezření, že jsou trošku slabší, ale ne. Takže dostanete 4 německý děla z torpedoborců, co jsou běžně v linii, se stejnýma parametrama, reload 4,2 sekundy, 1500 damage na hečku, 7% šance na zapálení je s vlajkama a bez demo experta. 3000 na APčku, 11,6 km do střel. Jak už asi vidíte do listy těch hodnot, ono obecně s německýma DDčkama v průběhu celé linie se skoro víc vyplatí střílet AP náboje, rozhodně s nima vyrobíte daleko víc damage. Mě ve hře uvidíte víc střílet Hčka, protože chcete kombinovat damage, že jo, z požáru, se zaplavování, vynutit si opravu u nepřátelských bitevek. A ačkoliv by teda APčka byly, dá se říct, ve většině situací by dali rozhodně víc damage, pokud ta loď, na kterou střílíte, není vysloveně nějak brutálně nauhlovaná nebo nějak brutálně daleko, tak Hčka pořád jsou váš lepší pomocník. Ono i potom, i když se střílíte s nepřátelskými torpedoborcema, tak Hčka vyřazují moduly, že jo, daleko víc způsobují požáry, nutí opravy, ať už můžete vyřadit dělo, torpedomet, i motor a tak dále. U APček je to spíš takový syrový damage. Je to trošku kontroverzní u těch torpedoborců německých, protože to samozřejmě klade nároky na vás a správně se rozhodnou, v jaký situaci střílet jaký náboje. Každopádně ty děla nic extra zajímavého, není jich úplně nějak extra moc, naštěstí se celkem rychle otáčejí, 15,4 sekundy, přesnost klasicky DDčková a obecně, pokud jste hráli německý torpedoborce, tak ty děla vás nějak nepřekvapí. Nejsilnější zbraní na T61 jsou torpedomety nebo torpéda, kterých máte 2x4, takže celkem 8 kousků, a ty torpeda jsou velmi slušný. Ne ani tak kvůli nějakému třeba damage,
a nebo nějakému extra mega dosahu, ale hlavně jsou strašně rychlí. 65 uzlů na 6C je výborná hodnota, 8 km dosah je takový standardní, co se týká šestek, nic zvláštního, 8-kilometrý torpéda máte klidně na 8-čkových, 9-kových lodích, že jo. Takže 8 km naprosto v pořádku. 13 700 damage není, jak jsem říkal, nějaká extra hodnota, ale pokud na T61 budete vozit vlajku na zaplavování, tak celkem spolehlivě vynucují opravu na nepřátelských lodích. A to je důležitý, že jo, jak jsem říkal, kvůli stakování damage, když si něco zapálíte nebo vytorpíte, vynutíte opravu, pak zapálíte a máte tam nějaký damage, že jo, overtime, to znamená, že ta loď hoří nebo se zaplavuje. Takže taková základní technika asi u všech torpedoborců, ale tady to krásně jde dohromady. A hlavně, jak jsem říkal, obrovská výhoda je ta rychlost 65 uzlů. Navíc se ty torpeda rychle přebíjí, 61,2 sekundy. Zase berte potaz s tím kapitánem, co tady mám, to znamená se skillem na reload torped. Tak a teď přichází právě to srovnání s Shinonome. Kdy samozřejmě japonský dedečko by primárně mělo mít co nejlepší, že jo, torpedovou výzbroj. A když se podíváte na Shinonome, tak Shinonome má sice o jedno torpédo navíc, a taky přebíjí o 4 sekundy nebo skoro o 5 sekund pomaleji. Má o něco větší damage, skoro, ne skoro, ale přesně o 900 HPček větší damage. 8 km dosah je stejný, ale spod těch torped je 1,6 km. Ono to vypadá, že to není zase takový rozdíl, 1,3, 1,6, ale to potom třeba znamená, že ta loď se stačí vytočit a místo třeba 3 torped schytá jenom jedno. A ačkoliv to tak nevypadá, je to, a ještě v kombinaci s tím, že ty torpeda jsou o 2 uzle pomalejší. Takže když to shrneme, tak japonský torpedový DDčko, který by mělo být primárně, že jo, výborný v té oblasti torped, tak je v tuhle tu chvíli horší než T61. Když jsme u toho srovnáme i děla, tam s Shinonome má těch děl sice 6, je sice fajn, že dvě věže má vzadu, takže ideální, že jo, zdrhat od lodi a můžou střílet dvě věže. Ale ten reload je tragických 9,5 sekundy. Sice tam je trošku větší damage na Hčku, 1800, stejná šance na zapálení, ale ty děla se otáčí pomaleji, mají daleko kratší dostřel, jenom 9 km, mají daleko horší APčka, takže to je čistě Hčkový děla v podstatě. A obecně se dá říct, že děla na Shinonome, ačkoliv jsou o dvě víc, tak kvůli dvakrát delšímu reloadu pomaleji se otáčí, stejná šance na zapálení. Tak ve výsledku i ty děla na tý Shinonome jsou o něco malinko horší. Mají teda lepší trošku dráhu letu, nehází takový padáčky, je to vidět na tom údaji ústňová rychlost, kde jsou o něco rychlejší než ty z té 61. Ale horší děla, míň HPček, horší nebo, nechci říkat srovnatelný, ale řekl bych malinko horší torpéda. Když jsme u toho Shinonome mrkneme i naproti toho obranu, ta je neexistující u té 61, je o něco malinko lepší, samozřejmě pořád jako nic, reálně nic sestřelovat nebudete, nebo spíš takovým jako omylem, když se povede nějaký kryt zásah, tak možná něco sestřelíte, ale pořád, ty Ačka jsou daleko lepší než na Shinonome, že jo. Tak, jdeme dál na té 61. Maximální rychlost 36,8 uzlů, poloměrné otáčení 600 metrů a kormidlo 2,9 sekundy. Myslím, že to je s modulem, je to tak. Naprosto srovnatelné hodnoty zase se Shinonome a v několika ohledech lepší. Maximální rychlost je podobná, ještě teda mrknu pro jistotu, jestli tam mám rychlost vlajku na rychlost, mám taky, takže to je stejný. A horší poloměr otáčení, že jo, Shinonome 640 metrů, T61 600 a horší kormidlo. Takže i co se týká manévrovatelnosti a manévrovatelnosti, tak T61 je lepší, celkem výrazně. Tak si řeknete, dobře, tak tohle to všechno bylo lepší, ale japonský dedečka mají výbornou kamufláž. T61, 6,1 km s kapitánem s kamufláží, Shinonome 6,1 km. Spod ze vzduchu 3,4, T61 taky 3,4, takže tohle to je
dá se říct stejný, ještě se mrkneme na hodnotu střelby ze smouku, to je taky stejný, protože logicky mají oba stejný spot. Takže ve srovnání s japonským Shinonome, starým premiákem, který se myslím snad i za něco dával zadarmo, takže si nemůžeme jenom stěžovat, ale tady na tomto příkladu je krásně vidět, jak Wargaming neustále posunuje ty hranice nových premiáků, že jo, a pokaždý dostanete o něco malinko lepší premiák, ale když si to srovnáte v dlouhodobě, třeba s těma starýma premiákama, tak tady je krásně vidět, že jo, ten obchodní model Wargamingu, kdy prostě tu novou loď musíte mít, protože je o něco malinko lepší. Když to shrnu, víc HPček, ne teda takhle s těma kapitánami, jak je mám, ale víc základních HPček, lepší díla, lepší DPMko s lepším dostřelem, výborný APčka, stejná šance na zapálení. O něco malinko lepší torpéda, o jedno sice míň, ale s lepšíma parametrama, jsou rychlejší, mají lepší spot, malinko menší damage a podobný reload, když srovnáme, že Shinonome jich má 9, tak řekněme to čistý DPM, damage za minutu, má Shinonome u torpéd malinko lepší, ale vzhledem k tomu, že ty torpéda na 60 T60 jsou o 3 uzly rychlejší a mají o 300 metrů kratší spot, tak efektivně jich daleko víc umístíte právě s T61. Lepší AAčka, ne že by to hrálo nějaký rozdíl, ale prostě ty AAčka jsou lepší, lepší manévrovatelnost a stejný concealment jako japonský dedečko. Neříkejte mi, že Wargaming prostě nenávidí japonský dedečka a nesnaží se každý nový prémiák udělat o něco malinko lepší, abyste si ho koupili. Každopádně, kapitán. Jak jsem říkal, tohle je trošku specialitka, je tam Franz von Utlaun, kterýho jsem něco chtěl využít, ale Eventive Maintenance výborný na každém DDčku, protože rády praskají všechny moduly, ta loď je papírová. Stejně tak na DDčku Last Stand nutnost, potom ideálnějšího u torpedových DDček, rychlejší roll torped a kamufláž je samozřejmostí. Ostatní skilly tady mám spíš kvůli tomu, že jsem chtěl použít tohle kapitána. Tady je možná by nebyl úplně nutný expert marksman, ale chtěl jsem ten trošičku lepší, to trošičku lepší otáčení dělových věží, protože že jo, v souboji s nepřátelskými torpedoborcema se to vždycky hodí. Navíc mi tady právě kvůli tomu divnému kapitánovi, kde jsem chtěl použít ty speciální skilly, ty dva bodíky zbyly a nic lepšího jsem tam nenašel. Jediné, co by si dávalo trošku smysl, je větší kouřová clona, ale to u DDčka úplně nepotřebujete, protože tam se nechcete zůstávat tak strašně dlouho. Jinak ty dva další skilly, co jsem využil u toho Jutlanda, Jack of All Trades, rychleji se vám přebíjí konzumably a to se u té 60 hodí, protože máte smoke, boost a hydro. To je další věc proti Shinonome, která že jo, tu loď dost deklasuje sama o sobě. Máte hydro na 6. týru. A Jack of All Trades vám všechny tyhle ty věci umožní přebíjet rychleji, včetně opravy. A k tomu, když přidáte Vigilance a budete mít puštěný hydro, který krásně funguje, že jo, dohromady s hitrem, tak si zvýšíte spot torpéd brutálně. Takže ve výsledku tahle ta loď je nevytorpédovatelná, protože i bez zapnutého hydra máte brutálně dobrý spot, že jo, nepřátelských torpéd, když si vezmeme, že Shinonome má spot torpéd 1,6 km, k tomu přidáte 35%, což je třetina, takže dejme tomu plus nějakých 500 a něco metrů, takže ty torpéda uvidíte přes 2 km daleko a těm se prostě vyhnete. Navíc, když si zapnete to hydro, taky uvidíte z brutální dálky, takže absolutně bez šance, aby vás něco vytorpilo. Takže celkem ve výsledku ten Franz von Jutland ideální na ty low-tierový německý dědečka. Na těch vejštýrových už bych upřednostnil jiný věci, jako skillná HPčka, případně superintendanta, možná i radiolocation a takovéhle věci. Ale na tyhle ty dědečka německý nižších týrů, to ten Jutland celkem dobrá volba. Já už jsem zmiňoval hydro, na to se mrkneme podrobněji. To hydro na 6. týru není žádný ořezávátko. Detekce torpéd 3,81 km, detekce lodí 4 km. Když to srovnáte s novejma britskýma dedečkama, který přichází do hry a který mají ty hydra nad 3 a 3 km, jak lodě, tak torpéda, tak na 6. týru máte takovýhle brutální hydro, který samozřejmě tady v těchto týrech hraje velkou roli, protože za A tam zkušenost těch hráčů, který budou proti vám, je nižší. Je tam daleko mě radarů, většinou žádný, že jo, tady na těch nižších týrech, to byste museli být v osmičkový hře.
nebo potkat věci jako Indianapolis, Atlanta, což se samozřejmě může stát. Ale jinak to hydro je samozřejmě velká výhoda. Navíc je to německý hydro, takže celkem i dlouho trvá. Ideální by bylo, kdyby jsem vyšetřil nějaký modul na délku trvání hydra. Ani nemyslím teda takhle na nízký týden nainstalovat, ale myslím si, že možná jo. Teď si nejsem jistý, to bych kecal. Ale hydro samozřejmě výborná pomůcka k tomu, abyste byli ve hře úspěšní. Takže pokračujeme od hydra k engine boostu, který vám přidá klasických torpedoborcových 8%, takže se dostanete skoro k nějakým 40 uzlům, takže není to ani z nejpomalejších DDček. Smouky klasický německý, takže trvají krátce, ale to vůbec nevadí, protože jste torpedový DDčko a smouk používáte pouze jako obranu, ne k útoku. A klasická oprava, to řešit nebudeme. Co se týká upgradeů, tam taková klasika, min a ones modification 1, nechcete přicházet od děla a o torpedomety, na dvojce ochrana proti poškození motoru, na trojce main matter modification 2, ale jelikož jsem to DDčko měl vlastně předtím s jiným kapitánem, tak jsem si chtěl pomoct s těma dělama, tady tímhletím modulem. A ve výsledku teď, když tam mám rychlejší otáčení dělových věží, tak to můžeme přehodit na větší přesnost, protože ty děla se budou otáčet pořád dostatečně, 17 sekund je celkem v klidu. A tady ten modul přidává ještě rychlejší otáčení torpedometů, takže ten bonus bych řekl, že se celkem vyplatí. Tak a na poslední modulu lepší kormidlo, protože propulsion modification ani tolik potřeba nebudete, že v těch smoukách zase tak často stát nebudete, abyste potřebovali se rychle co rozjíždět nebo couvat. A to kormidlo je důležitější v tomto případě, protože v tom smouku vás chrání hydro a ten skill na kapitánovi, že jo, na ten spot torpéd, co tam mám. Takže kormidlo je tady celkem jasná volba. Takže to byla teorie. Už na papíře velmi silný DDčko s dobrým spotem, s výbornýma torpédama, hlavně ta rychlost na 6. týru je naprosto skvělá, že jo. Hydro, velmi silný hydro na tenhle ten týr, celkem rozumný děla, žádný zázrak, ale na tomhle tom týru nenajdete moc lodí, který by vás vysloveně nějak brutálně přestříleli. Velká porce HPček v základu. Takže co nám zbývá jinýho, než vzít té 61 do hry. Takže hrajeme na mapě Trap v modu Domination. Matchmaking bohužel nebyl úplně přívětivý. Velká hromada osmiček, což by mi ani tolik nevadilo. Kromě teda Lightninga asi, který úplně nechci potkat s té 61, ten si vás dá celkem k obědu. Ale největším problémem tady pro mě je Atlanta. Obecně, že jo, v každé hře je radarový křižník pro DDčka největším nepřítelem a proto by měl být co? Fokusovaný primárně všema bitevkama i křižníkama okamžitě ve chvíli, jakmile se jakýkoliv radarový křižník spotne. Bohužel, co často vidíte na randomu, že bitevky si vesele střílí na uhlovaný jiný bitevky a takovýhle hrozby absolutně ignorujou. Já tady pouštím nějaký torpéda tamhle do té úžiny, protože sice nemají takový úplně dosah, aby ji projeli, ale můžou odsaď vyjíždět nějaký lodě, což se často děje, že jo. Vidíte, že ty torpéda jsou opravdu brutálně rychlí. Sotva se mi vypustil, už jsou na půl cesty. A sedli jsme si tady s kolegou do kepu v pozici, že jo, kdy se dá velmi snadno zdrhnout z toho kepu a objevilo se Hatsuharu. Hatsuharu samozřejmě nemá nějaký extra děla a potenciál vás rozstřílet a jediná vlastně hrozba jsou torpéda, což můžu krásně, že jo, omezit tím, že si pustím hydro. Ono se tam spotlo ještě jedno DDčko, takže pro jistotu jsem použil smoke, abych nepřišel o nějak extra moc HPček. A torpéda už jsou zase díky hydru spotlí, vidíte z jaký obrovský dálky dělá to hodně, že jo, Franz von Jutland, kapitán. Posílám mu tam nějaký torpéda, pokud by to náhodou hodlal přežít, ale vypadá to, že ho tam někdo vyradaroval. Nebo ne vyradaroval, ale asi, no, prostě svítil. Takže celkem úspěšný začátek hry, sice 4200 damage není žádný zázrak, ale vyřazený DDčko se vždycky počítá.
Tak v tuhle tu chvíli je pro nás priorita, že jo, ten Fushun, který to tam na Bčku kepuje. Jinak tady si převedeme další úžasnou věc té 61. Kromě toho, že zase podívejte se, na jakou dálku jsem spotnul ty torpeda z Fushunu, tak já se tady dokážu na relativně malém prostoru s tím poloměrem otáčení 600 metrů krásně vytočit, aniž bych musel celý ten ostrov objíždět. Teď je to v tuhle chvíli trošičku riskantní, protože nemám k dispozici smoke, ale jelikož ten Fushun se zdá, že tam je sám a pořád ještě kepuje, tak je samozřejmě vitální se ho zbavit a ten cap zajistit pro náš tým. Bohužel jsme tam nestihli věc včas, což naštěstí zase až tolik nevadí. Ale ten Fushun vypadá, že nemá ani skill na kapitánovi, na kamufláž, protože se spotnul na dost velkou vzdálenost a okamžitě teda se otočil a celkem pěkně manévruje, tak aby se vyhnul. Do úžiny samozřejmě ideální prostě nějaký torpéda, tím, že jsem ho zapálil, tak Fushunovi se zvednul spot, to znamená, já tady můžu beztrestně. Chtěl jsem říct beztrestně, by ho mohl střílet, ale co čert nechtěl, samozřejmě za rohem sedí Atlanta. Naštěstí T61 je pěkně manevrovatelná, takže vidíte, že se většině těch salv celkem snadno dokážu vyhnout. Bohužel, jak to tak bývá, klasika, všimněte si, tady ta poslední, tak jsem se otočil přímo do ní. Takže na jednu salvu 5000 HPček dole a tohle byla trošičku chyba, protože tahle ta salva mě stála, že jo, třetinu zdraví. A ve výsledku to mě to samozřejmě bude bolet. Takže tohle to nebyla úplně dobrá výměna. Dvakrát střelit do Fushuna, nechat si sebrat třetinu HPček, ale z kepu jsme ho vyhnali, zjistili jsme, že Atlanta je opravdu tam, kde by dobrá Atlanta měla být, to znamená za skalkou u kepu, kde tam může kontrolovat pozice DDček, že jo, myšleno. A naštěstí teda v tuhletu chvíli máme dva kepy, celý nepřátelský tým je tamhle na jednom čtverci, dá se říct. A v tuto chvíli tady potřebujeme samozřejmě bránit. Ale jak už to bývá, Atlanta za kepem, nebo jakýkoliv radarový křižník za kepem, za ostrůvkama, kde na něj tým nemůže nějak extra, je obrovský problém. A jelikož tady střílil na tu Akatsuki, tak já měl podezření, že ta Atlanta měla puštěný radar, to znamená, já jsem tady zpomalil a držel jsem si vzdálenost těch 8,5 km, že jo, abych se nedostal do radaru. A tady se objevil ještě navíc Lightning a radar svítí až teď, to znamená, ta Atlanta ho asi vypadá, použila až teď, takže já pouštím torpéda a smoke, protože radar s Atlanty, že netrvá moc dlouho a chci si vystřelit po těch torpédoborcích samozřejmě. To vypadá celkem zajímavě, tam těm torpédoborcům je tam jede velká hromada torpéd. Bohužel mám takový tušení, že toho moc netrefí obecně. Ale jelikož mám puštěný hydro, tak já tady můžu efektivně spotovat všeho torpéda ze všech úhlů, od všech těch DDček nepřátelských, co tady byly. Obrovská výhoda, že toho Jutlanda v kombinaci s hydrem, kdy opravdu máte obrovský prostor, který pokryjete těmi hydrem a spotem. Já tady rozmýšlím, co bych ještě chtěl vytorpit, jestli Richelieu, nebo se otočit na Carolinu. Ale ve výsledku to vypadá, že Richelieu je stihne zastavit a mně dochází, že jo. Mně dochází smoke a já jsem si toho nevšiml a vystřelil jsem jako největší trubka, takže okamžitě boost, pokusit se schovat. Úplně vlastní chybou jsem skoro zemřel a navíc jsem přišel o další porci HPček. Takže trošku průser, naštěstí jsem se stihnul odpoutat od toho Lightninga, který tam operuje. A v tuhle tu chvíli jsem si řekl,
že pohybovat se tady v tomhle prostoru, kde nepřátelský tým má zbytek DDček, vlastně všechny tři, a ještě Atlantu, je naprostá sebevražda. A ačkoliv by teda jako chtělo, aby jsme tady to Bčko udrželi, tak pro mě ta situace už je samozřejmě neudržitelná, navíc jsem ještě vůbec nic nevytorpil, žádný damage a jsem na tom špatně s HPčkama, což mi teda nahrává v tom smyslu, že velmi dobře funguje Adrenalin Rush a teď jsem dokonce jedno torpedo trefil do něčeho, ani nevím na co, zpětně se můžu podívat ve statistikách, ale já jsem si toho, abych řekl pravdu, při té hře ani nevšiml, že jsem něco vytorpil, protože jsem v tuhle tu chvíli se rozlížel po mapě a přemýšlel jsem, co tady tak ideálně vyrobit. Navíc teda náš tým brutálně pomřel. Vidíte, že v tom Bčku nám pochcípalo hromada lodí. Už nemáme ani body z toho Bčka, protože už tam sedí nepřátelský torpedoborce a už to vypadá, že jo, hodně, hodně špatně, protože takovejhle deficit lodí se celkem špatně už stahuje. Moje výhoda tady v tuhletu chvíli je, že Scharnhorst pravděpodobně netuší, že je tady nepřátelský DDčko, protože jsem včas změnil pozici. Já tady vidím, že se naklání, otáčí, ale trošku jsem to překombinoval, dostal jsem se moc blízko, takže jsem se dostal do jeho spotu, zase absolutně svojí chybou. Ono obecně celá tato hra, uvidíte až do konce, bude plná mých chyb a nechápu, že to dopadne ve výsledku tak dobře. Tady teda předbíhám. Ale v tuto chvíli jsem měl být mrtvý, kdyby ten Shadows měl trošku větší awareness, co se děje kolem něj, tak a ještě dřív se trošku otočil těm torpédům, tak jsem mohl být mrtvej, ale stejně jsem na sebe upozornil, že jo, a Shannon dostal torpedo jenom jedno, což mi zas až tolik nevadí, protože to torpedo způsobilo flooding. A to je přesně to, co chcete. Navíc já s tím Adrenalin Rushem už tady v tuhletu chvíli mám velmi rychlej relu torped, že jo, takže v tuhletu chvíli na 4,5 kilometru torpéda ve otočce, jo, chytit tu bitevku ve otočce těma 65 uzlovejma torpédama není vůbec žádný problém. Navíc se snažím ještě o požár, protože Scharnhorst evidentně použil opravu. Takže požár nasazen, v tuhletu chvíli vím, že Scharnhorst už dostane torpédo, pravděpodobně i flooding a nemusím se o něj starat, což se opravdu tak stalo. Problémem potom samozřejmě je, že se sem vrátila Karolina a New Orleans. Já jsem použil ještě Hydro, jo, pokud by se ten Orleans přibližoval rychleji, než bych chtěl. A Scharnhorsta jsme se úspěšně zbavili. V tuto chvíli Akatsuki dělá trošičku chybu, že tady zůstává, že jo, protože za Asmou končí, za B se sem blíží nepřátelský lodě. Karolina to teda naštěstí, nebo ne naštěstí, ale Karolina to otočila a v tuto chvíli mi tady zbývá New Orleans, což je trošičku problém, že jo. New Orleans se vyhejvá torpédům z Akatsuki, což mi nahrává do karet, protože tím pádem se přiblíží ke mně. Navíc už se dostal do mýho hydra, já jsem si smoke vyšetřil až tady na tu kritickou chvíli. A zase tady budou krásně vidět ty brutálně rychlý 65-uzlový torpéda, kdy New Orleans se dostal tak blízko, že ujet těmhletěm torpédům je pro něj v podstatě nemožný, navíc udělal tu chybu, on by se zůstával točit pryč od nich, tak by to ještě zvládnul a on se mi do nich ještě krásně vrátil. Takže tady ta situace celkem úspěšně vyřešená, hlavně teda kvůli spolupráci tady s tou Akatsuki, která teda to nakonec odnesla za mě, vidíte, že jsem měl i dost velký štěstí a trošičku to pomohlo i srovnat poměr lodí. Kdy samozřejmě to není ještě žádný zázrak, ale nepřátelský DDčka se jim podařilo vymřít nějakým zázrakem. A v tuhletu chvíli je to pro mě obrovská výhoda, že jediná loď v podstatě, která mě tady může jako reálně ohrozit a ukončit moji kariéru, že jo, tady v té hře je Atlanta, která je na druhé straně mapy. Nevím, co tam dělá ten náš Shenyang, který se tam nechal zabít od Chorse, asi ho možná vyradarovala ta Atlanta, je to dost možný.
Ale každopádně špatná hra od něj, že jo, no, on se měl držet, že jo, tady zrovna od těle těch dvou lidí, no, úplně pryč a jenom tam kontrolovat situaci, prohrát, nebo ujet, když nemusíte, a nech, tak jako najíždět na Atlantu je celkem zbytečný, že jo. Mohlo to tam být ještě, mohli jsme to tam, na tom C-čku to D-čko mohlo přežít a mohlo tam prostě blokovat ty lodě, že jo, a byla by ta situace daleko veselější, protože my na lodě pořád prohráváme, a navíc nepřátelský tým má ještě skoro plný dvě osmičkové bitevky, což jo, proti našemu monarchovi s Lyonem je bohužel celkem hodně. Já jsem se rozhodl, že tady ten cap opustím, aby si náhodou ta Karolina nevšimla, že tady jsem, protože v tuto chvíli stejně žádný body nezískám, capnout to nemůžu, že jo. A blokovat jim body je sice fajn, ale ten Richel je v tuto chvíli se vypadá, že se bude rozjíždět dopředu a úplně nechci. Nechci, aby mě tady překvapil. Zase si všimněte rychlosti těch torpéd, který během pár sekund už jsou na tři čtvrtě cesty. A ta Karolina se snaží uhlovat proti těm bitevkám, co tam jsou, takže pluje rovně, bohužel si nepohrál s rychlostí. A vidíte, že ho to bude stát celkem hodně, a to přímo Devastating Strike. Takže naprosto epický 65 uzlový torpéda opět zafungovaly. V tuhletu chvíli pořád není rozhodně vyhráno. Je tady Richelieu s 20 000 APčkama. A dva nepřátelský křižníky, který budou připlouvat z C-čka a nám zbyl pouze Monarch. Já jsem tady trošku o ten Richelieu podcenil, říkal jsem si, nemá kam uhnout, ale on udělá to nejchytřejší, co bude moct. Já jsem chvíli tady přemýšlel, jestli bude něco někam uhejbat nebo něco dělat. A tu druhou sádku jsem měl poslat určitě někam jinam, ale v tuhle tu chvíli jsem udělal obrovskou chybu, a to, že jsem si nechal kecat do hry. Tady Monarch píše cap B, cap B. A samozřejmě ten cap bychom ideálně potřebovali, ale já jsem se na ten cap měl absolutně vykašlat, že jo. Vůbec tam nejezdit. Spíš tomu tady pomoct s tím Richelieu, bohužel teda už nemám smouky, abych mohl Richelieu zapálit. Ale v tuhletu chvíli jsem podle situace na mapě, jsem předpokládal samozřejmě, že ta Atlanta už bude někde tady, ale chtěl jsem si zkusit najet tady do toho kepu s tím, že bych se rychle odpoutal, pokud by tady ta Atlanta v tom kepu byla. A pokud ne, tak bych ho chtěl samozřejmě kepnout. Jenomže co čert nechtěl, budu trošku předjímat, ta Atlanta je přesně tady za tím ruškem už. Takže ve chvíli, kdy já dojedu k hraně kepu, což se stane teď, Atlanta vyjede a já jsem celkem v této situaci jsem samozřejmě bez šance, protože mám 2000 HP. Čiže v tuto chvíli vidím, že kep je obsazený, otáčím se, chci z něj vypadnout, abych nedostal radar od Atlanty, v tu chvíli Atlanta vyjíždí. A já jsem tady nebyl vůbec připravený na tuhle situaci a místo toho, abych vystřelil z děl, což by bylo v tuhletu chvíli daleko lepší, protože ta Atlanta měla HPček málo, ale toho jsem se všimnul samozřejmě až když už bylo, nechci říct pozdě, ale už jsem stejně bych asi stihnul vystřelit jenom jednou a to by na potopení té Atlanty určitě nestačilo, protože měla přes 2000 HPček. A i za předpokladu, že by všechny ty čtyři granáty tam na ní spadly a penetrovaly, což je dost malá šance, pochybuju, že bych jí dal za 2000, takže bohužel jsem se zmochil na vypuštění úplně zbytečných torpéd, kterým se samozřejmě Atlanta vyhne, má hydro, že jo? A určitě nebyl hloupý, když přežil takhle do konce hry. A bohužel teda jsem ten pátý kill nepřidal a celkem hloupě jsem umřel. Naštěstí teda, co čert nechtěl, náš monarch s vypětím všech sil tady ustřílel Richelieu a pořád by ta hra byla prohraná, že jo, nepřátelský tým má dva kepy, dva křižníky, kterým stačila jedna jediná věc, otočit se a ujet. Bohužel, nebo bohudí, která pro mě, bohužel pro moji víru v humanitu, nepřátelský Schors se rozhodl, že umře tady na toho monarcha, věnuje nám tak důležitý body a už dotíká čas
a my vyhrajeme o asi 10 nebo 12 bodů, zůstane Monarch na pokraji smrti s tou Atlantou, co jich zbyly 2000, která zajela nakonec do Ačka, do Kepu. Tím jsem vám chtěl tady přiblížit tu bitvu, aby jsme nemuseli dokoukávat do konce. Ten Schorz místo toho, aby se držel odstup, že jo, a navíc střílí APčka na naúlovanýho Monarcha a navíc ani nevím, kam střílí, kam pánu bohu do boken. Takže tady ten pán, všimněte si ho, Kindra 1967, když ho potkáte, napište mu, že mu zkazuju, že... No vy víte co. Tak nepřátelskému týmu prohrál celkem záslužně vyhranou hru, protože pušli kdy měli a hráli prostě obecně o něco líp. Náš tým na začátku vychcípal strašně rychle a já nemít takový brutální štěstí, že se mi tam podařilo vyřešit to od Lince s tím Scharnhorstem a ještě tady vytorpit tu plnou Karolajnu, tak by samozřejmě jsme neměli šanci už vůbec žádnou, ale bylo to hodně velký štěstí, v této hře jsem udělal velkou hromadu chyb, ať už na začátku, tak tady s tou Atlantou, kdy jsem měl vystřelit z děl, že jo, místo torpení a tak dále, ale tady pán v Chorsovi, všechna čest jeho památce, to tady úžasně zazděl a jasný nepřátelský vítězství proměnil v velmi těsnou prohru. Tak, každopádně na tomhle videu bylo krásně vidět, jak ta 61, nechci říkat, je přímo OP, ale je OP a nějaký japonský torpedoborce, kterým mají vynikat svoji kamufláží a výbornýma torpedama, jsou naprosto pasé, protože Wargaming samozřejmě chce vydělat nějakou korunku a prodat vám novej prémiák. Každopádně ta 61 můžu jenom doporučit, je to prostě dobrá loď. Tak jo, to bylo všechno, díky a zase někdy čus.